byla snaha nějakým způsobem zlepšit výkony vozu Škoda 1000 MB, který v té roce 63 nabíhal do výroby a používal se i pro sportovní použití, ať pro rally, tak pro soutěž, okruhové závody. A hledali jsme, jakým způsobem, co by se dalo. No a jedna taková myšlenka byla, že by bylo potřeba chladič vody ze zadního prostoru, motorového prostoru přemístit někam jinam, aby tam nevadil. Nebyla možnost dělat alternativy hesacího potrubí ani výfuku, vzhledem k tomu, že tam vadil ventilátor, takže vznikl vůz. Který máte tady na obrázku, je to vlastně Škoda 1000 MB s chladičem vepředu, oštinovým, s výdechem teplého vzduchu pod vůz. Aerodynamicky to není moc dobré řešení, protože ten, jak tam vidíte pod vozem, tady, tak tam byla hrana toho výdechu a to způsobovalo, že to auto nemělo dobré jízdní charakteristiky, protože ten ta přední náprava byla nadnášena vlastně tím vzduchem, který tam proudil dolů. Takže ten vůz byl jenom jeden exemplář, jezdilo se s ním jako kruhy, tak soutěže, tady právě je to jako soutěžní provedení, nebo kruhové spíš, kruhové provedení. A teď se vrátíme už k té aerodynamice. Jako další typ, který byl vlastně v sériové výrobě, byl ten typ 105-110, jehož základní karoserie byla z aerodynamických možností jako krok zpátky, protože vepředu vidíte plochu obrovskou, která má veliký odpor, vzadu plocha, hrany a tak dále. Ale nebylo zbytí, takže jsme provedli zkoušky modelů v aerodynamickém tunelu v výzkumném a zkušeném leteckém ústavu v Praze v Letňanech. A tady vidíte i takové zkoušky, nejenom bavlnky, ale zkoušelo se pomocí křídové prášku a lihu natřít ten model a proud vzduchu vytvářel vlastně, ukazoval, jak proudí ten vzduch kolem mozu a ukazoval ty místa, která jsou s větším odporem, kde je turbulence a tak dále. Dál se prováděly jízdní zkoušky a vznikl vůz 120S, který měl ale už výdech vzduchu chladícího nahoru do kapoty. Takže tam vznikl takový jednakomínový efekt při zastavení vozu, se ten motor dal chladit při volnoběhu, protože tam vzduch šel nahoru kapotou ven. A dále se podařilo vyrobit vlastně vozy v malé sérii, 120 SRL, tady vidíte bez skoku při nějaké soutěži, jak ten vůz pak vypadá. Dokázalo se, že ten vůz se podařilo homologovat, takže předtím vozili ty soutěžní vozy chladič na předním nad nebo pod předním nárazníkem, což je přímo aerodynamická aerodynamické zvěrstvo, by se dalo říct. Následovala etapa vozu 742, 120, 105, 120S, kde vidíte, že už se podařilo na modelech, které jedna ku pěti v aerodynamickém tunelu
zachytit vlastně tlaková pásma. Podtlak, přetlak, podtlak, přetlak a tak dále. Takže se dalo u tohoto vozu umístit vstupy vzduchu, kde je přetlak, to znamená tady v té přední části. Vůz měl chladič vepředu, bohužel hranatá karoserie vedla k tomu, že poměrně velké síly byly v podtlaku a nadnášely přední nápravu. Začala taková etapa, kdy jsme se snažili to auto nějakým způsobem zlepšit. Prosazovali jsme zase výdech nahoru z chladiče, zaoblení přední části a blinkrů a využití, tady to je na kupátku, tedy nějakých spoilerů na hraně střechy a tak dále, aby se celkový odpor vozu snížil. Vedle těch sportovních modifikací samozřejmě se připravovaly i sériové vozy. Tady je s motorem už před přední části. To je vůz 760, který se samozřejmě, ale to je tento vůz, který se do série nikdy nedostal. Takže to je jenom taková, jak se měřilo v té době. A přicházíme v etapu, kdy vlastně přišel vůz 130 RS. Známá 130, která měla vzadu už aerodynamických prvků. Tady vidíte velký spoiler vepředu, který snižuje tlak na přední nápravě. Ten vůz měl vzadu upravený kryt motorového prostoru. Měl tam výdech horkého vzduchu z motorové části. A přišly i další modifikace. Tady vidíte jednu modifikaci, která jezdila ne dlouho sice, ale už má řadu aerodynamických prvků. Tady je skloněná přední týko zavazadelníku. Chladiče tady vůbec nejsou, takže může se snížit přední čelo. A chladiče se přenesly tady na boky, tak aby byly v proudu vzduchu obtékající vozidlo. Vzadu bylo velké křídlo, takže ten vůz, ale bohužel nebyl měřen v tunelu. Takže se zkoušel na letišti, na té letištní ploše u Hoškovic, u Mnichova Hradiště. A vidíte, že tady jsou bavlnky nebo pásky textilní, které ukazují místa, kde dochází k turbulenci. Bylo tady zmapováno, jak proudí vzduch ke chladičům vody a tak dále. Čili aspoň takové to měření se provádělo v té době. A teď jsme u vozu, který tady vidíte provedení jednak jedné. Je to typ 739, který vznikl jenom v jednom provedení jako zkušební. Mělo to být jako pokračovatel 130. Ten vůz byl komplexně jako model měřen zase v tunelu ve VZLU. Má řadu prvků aerodynamických, vidíte, přední část je tvarována tak, aby vytvořila přídělový spoiler. Chladič je s výdechem do kapoty a zadní část je tvarována tak, že jsou tam, to pak si budete moct prohlédnout, jsou tam vstupy vzduchu do motorového prostoru a zadní hrana je zvýšena tak, aby místo nějakého křídla přinášela přítlak na zadní nápravu. Takže
Měřil se model, který byl zpracován do všech detailů, měl i průtok vzduchu, měl maketu motoru vpředu a mohl se nastavovat i výškově, takže to měření bylo poměrně komplexní. Bohužel přišla změna výrobního programu a už se nikdy na okruhy nebo na soutěže nedostal. V tom závodním oddělení samozřejmě přišlo ještě řada dalších modifikací. Tady vidíte jednu z těch prototypových variant, což je Spider s motorem 16-18 z připravovaného typu 720, což byl vlastně vůz, který měl klasické uspořádání pohonu, motor vpředu, zadní pohon. Tady je použit na agregát, který je u zadní nápravy. Ten vůz se ale v tunelu neměřil. A teď jsme u modelu, u vozu, který bohužel se nezachoval, ale vznikl jako komplexní řešení aerodynamiky pro sportovní použití. Je to Spider s typovým značením má 733 v roce 1973. Měli jsme možnost komplexně ho měřit. Tady vidíte první provedení karoserie, které nás jako navnadilo provedení vozu McLaren, který v té době měl velké úspěchy ve světě. Takže je to hranatá karoserie na těch podélných hranách, tady má takové plůtky, má křídlo velké a motorový prostor je zcela otevřený. To proběhlo měření v tom tunelu, vidíte zase tady, že jsou bavlnky nebo pásky textilní a je vidět, jak ten vzduch proudí kolem kol třeba nebo tady na těch hranách, že to není vidět, jak tam plápolá ten pásek, čili jsou tam turbulence, což není pro ten vůz dobré. Takže vznikl další model této provedení druhé, kde se měřilo jednak tím celkovým zakrytím motorového prostoru. Ta karoserie je oblá, zase má křídlo vzadu, výdech nahoru a vůz měl poměrně velké úspěchy, protože byl vzhledem k tomu té karosářské části byla i ta podvozková část moderní. Nepoužívaly se žádné části ze sériových vozů, ale bylo to postaveno na celkově technické úrovni v té době, tak jak jsme mohli nejlíp vidět. Vzhledem k tomu, že o něch dobách nebyl přístup k nějaké technické literatuře, speciálně aerodynamice, protože z Německa tam jsme nebyli s nimi kamarádi, jak víte určitě, a takže jediná možnost byla se obrátit na Anglii, kde tam ta možnost byla. Využívali jsme služeb našich delegátů v zahraničí, kteří pak nám nějakou literaturu přivezli tajně. A tady vidíte ten vůz akci. Je to Ecce Homo 1975. Tak
Takže ještě k tomu takovou maličkost. My jsme tušili, že zadní křídlo má veliký přínos pro přítlak na zadní nápravě, ale nedovedli jsme si to představit tenkrát. Takže jsme při testech na Hoškovicích na letišti, kde byl okruh vytyčen, takový testovací poměrně krátký, kde se měřily časy při různých nastaveních tohoto křídla vzadu. No a když jsme skončili zkoušky, tak jsme si řekli, tak zkusíme, co to udělá. To křídlo jsme odmontovali a tehdejší mistr sportu Jaroslav Bobek sedl do ovozu a první zatáčce skončil v bramborách. Takže to skutečně svůj význam mělo. Tady vidíte další typu, který nikdy do série nepřišel. Jel to zase s motorem už vepředu, ale v té době aerodynamika příliš nedobrá, vzhledem k tomu, že to auto je hranaté, má tady hrany od celého obvodu, plochy, je předek nezakulacené části blinku a tak dále, takže nic pěkného to nebylo. A tady máme první měření už celého vozu, jednak jedný, a to v anglickém aerodynamickém tunelu Mayeře v Anglii v roce 1977. Tady vidíte dvě provedení, jednak je to sedan 742, 120 a 743 kupé. Ten tunel byl trochu, už byly daleko modernější, ale ty možnosti jsme moc neměli. Je to aerodynamický tunel otevřeným prouděním ve starém hangáru z druhé světové války, ale přesto se tam dalo měřit docela dobře. Takže to je Anglie 1977. My jsme se snažili vylepšit sériové provedení vozu 742 120. Tady vidíte, že se postavil jeden vůz, typové označení 748, to bylo, kde už má ty atributy aerodynamiky. Vidíte, že tady je jednak šikmá, ta přední čelo, něco tady za oblené blinkry, nárazník, dole spoiler, výdech nahoru s takovým elegantním žebrovým a zadní část má, jednak je zkrácená, má spoiler tady na té zadní hraně. Takže ten vůz se nám podařilo potom po spojení s VV dopravit do Wolfsburku, do velkého tunelu a tam změřit a dosáhlo se s ním hodnoty CV 0,35, což bylo nejlepší u vozu Škoda v té době. Zkoušky celých vozů. Samozřejmě nemůžou nahradit zkoušky miniaturních modelů v tunelu, takže se prováděly souběžně zkoušky na silnici a to byly doběhové zkoušky. Vidíte tady provedení favorita, kde je přimontováno páté kolo, které měří přesně ujetou vzdálenost a rychlost. A měří se vlastně z určité rychlosti, vzdálenost, jak ten vůz dobíhá. Měřilo se zprvu na dálnici u Malacek, protože v té době, když se měřilo, tak tam, to bylo v 80. letech, tam byl malý provoz, takže se
v noci prakticky ne, ne, tam nikdo nevězdil mimo nás škodováků, takže se to měřilo tam, ovšem nevýhoda je, že to bylo daleko, takže jsme pak našli místo a to bylo na cestě nebo na asfaltové cestě podél Veslavského kanálu v Račicích. Tady vidíte měření už také v tunelu Favorita. Jedna ku jedné. A už je tady kouřová sonda, která dokáže znázornit turbulentní proudění podle karoserie. A znovu ke sportu. To je model tunelový, jedna už jedna ku čtyřem, který je ve větším tunelu v MVZLU, o průměru 3 metry. Tady je znova zase použito znázornění proudění pomocí textilních pásků. Tady je vidět, jak se stáčí to proudění vlastně k té boční linii vozu a tady kolem kol a tak dále. A teď zase ke sportu vznikl jeden vůz pro okruhové závody v Nürburgringu. V letech 1991-1992 s motorem 1600. Vidíte, že tady byly využity všechny možnosti, které dává aerodynamika, to znamená, už se tady trošku zaoblily ty hrany vepředu, výdech zase je nahoru, je křídlo na hraně nebo u hrany zadní části střechy, mohutný spoiler a tak dále. Čili vůz jezdil ve své kategorii v 90. letech v Nürburgringu a měl CV nebo CX 0,32 tenkrát. Docela pěkné provedení. Tak tady už jsou další, to jsou měření modernizace na Favoritu, zase na doběhových zkouškách v Račicích. A tady vidíte už, že byla tady maketa pátých dveří na Felicii. Takže to se zkoušelo doběhovými zkouškami, protože nebyla možnost nějakým způsobem zkoušet celý vůz v tunelu, nebylo kde. Tady je zase Felicie jako model v tunelu VZLU v Praze. Tady je vidět zase to zavěšení pomocí těch lanek nebo drátů, tak jak ta technika je tam v tom tunelu provedena. Že se neskoušeli jenom sportovní vozy a cestovní, zkoušeli se i nástavby na pick-upy v té době. Tady vidíte jedno provedení v tunelu zase VZLU v Praze. Zase ty dráty tam. A tady je rally provedení Favorita v té době. A to už je v tunelu ve Wolfsburgu. To auto je vítěz FIA mistrovství světa ve třídě do 2000 kubiků s jednou poháněnou nápravou. Tady je další takové provedení, kde už jsou modely samozřejmě daleko víc propracovanější,
vzhledem k tomu, že mají upravenou i spodní část nápravy výfukové potrubí, nádrž. Všechny věci toho vozu tak, jak to je, takže se podařilo. Podařilo se to, že se dokázali ty modely frézovat na čísličově řízených frézách. Navíc je tady je zase měřená Felicie v tunelu, vidíte kouřové proudnice, tak jak ukazují krásně, že za vozem není žádná turbulence, když se udělá dobrá otrhová hrana na hraně pátých dveří. A tady je měření zase v Letňanech a to je přední část vozu jednak jedný, celé auto se tam nevešlo a tady je měření zase kouřovou sondou a už se měří tam anemometrické měření průtoku vzduchu chladičem, takže se už se povýšil tam ty možnosti tunelových měření i tak, že se vlastně přeřízl automobil předního skla a dopravil se do Prahy a tam na té plošině se dalo měřit vlastně chování vzduchu u chladiče. Tady je Octavia VRC a to už jsme v tunelu ve Wolfsburgu. Tím, že před 25 lety, vlastně teď je to ta doba, kdy slavíme 25-letí spojení s VW, kdy došlo s ním spojení, takže se tam otevřela možnost měřit ve velkém tunelu ve Wolfsburgu. Já měl to štěstí, že jsem byl v té delegaci tenkrát, když nás tam uváděli a ukazovali nám, jak dělají auta oni a přivedli nás do toho jejich velkého tunelu. Jehož maketa je tady vystavena dole v té výstavní části, kde je o aerodynamice. Tak nám tam předvedli favorita. Tím, že nám řekli, že ta aerodynamika nestojí za moc, protože měl součinitel odporu 0,43. A tehdejší pan Warnecker přišel s takovou lištičkou, s takovým krásným, přilepili na otrhovou hranu pátých dveří a v tu ránu ta aerodynamika se zlepšila na celá 37. Takže jsme jenom otevřeli ústa a řekli jsme si, tak to teďka budeme dělat jako oni. A je pravda, že ty možnosti se otevřely vlastně v celé Evropě pro nás, protože se začalo měřit v tunelech jednak teda ve VW, dále v Ingolstadtu u Audi, kde je takzvaný tichý tunel, takže se tam měří i aeroakustika. Je tam běžící podložka a točící kola, takže se tam simuluje vlastně chování vozu při jízdě. Dále se měřilo ve Stuttgartu na Vysoké technické škole a ve francouzské výzkumném středisku v Nantes, kde se měří prášení nebo sněžení vozu, které znázorňuje špinění třeba bočních skel u vozu v dešti nebo při sněžení. Takže to jsou věci, které už jsou jako velice moderní a dávají u toho vozu možnosti veliké. Takže to je snad tak všechno v roce 2000 jsme začali spolupracovat s Vysokým technickým učením v Plzni,
protože tam prováděli vývoj CFD, názorné proudění pomocí CFD simulací, což je počítačová simulace. Tam pracoval na své diplomové práci tady Jan Jagrík, který nám se podařilo, že přešel potom do Škodovky a rozvíjí vlastně ty počítačové simulace vlastně do dnešní doby a on vám řekne, jak to vypadá, co to je za umění. Děkuji vám za pozornost. Thank you.